Jak se dělá písnička Záběr 1? Milí a vážení přátelé, koukám na hodiny a jsou právě 3 ráno, což je ta nejlepší doba pustit se do díla. Teď si právě chystám takovou desku, která se bude jmenovat Zakopaný romance a budou na ní romantický, popový a až kýčovitý písničky mojí vlastní výroby, tak já vám teď ukážu, jak takové písničky vznikají. A teď se do jedné zkusím pustit. No a začnu tak, že si udělám demo, natočím si takový plán, mapu té písničky, připravil jsem si automat, který bude hrát v tempu písně skrz a do toho si nahraju takovou demáčovou kytaru, abych se potom orientoval ve formě a nabroukám si svahilštinou nějaký sloky, refrény, pseudo, bez textu a tam, kde bude třeba nějaká melodie na synťák hraná, tak si to tam taky nabroukám. Nic z toho tam samozřejmě potom nezůstane, ale pro další vrstvení dalších nástrojů už budu mít takovou mapu a vyznám se v tom. Tak se do toho dáme. Tak jsem si tak myslel, že by to celé začínalo synťákovým solem, takovou melodkou. Tak už si tam nabroukám. Dám si 2 takty dopředu. Si to mám nahraný. V tomhle počasí. Je to tam. Takže jak zněla kdysi jedna stará reklama, na těchto základech můžeme stavět.